Kancelář veřejného ochránce práv uvádí pravidelný podcast na kávu s ombudsmanem. Dobrý den, milí posluchači, vítám vás u dalšího dílu Kávy s ombudsmanem. Jmenuji se Ana Štěpánková a budu si dnes povídat s kolegyní Michalou Černínovou, která se u nás v kanceláři věnuje tématu pozemních komunikací. Toto téma jsme si vybrali proto, že situace, o kterých si budeme povídat, si každý může snadno představit a snadno se v nich také může ocitnout. A to ať již jako vlastník pozemku, přes který se chodí či jezdí, nebo naopak jako uživatel cesty. V tomto díle se tedy budeme vědomat sporům o užívání cizího soukromého pozemku jako přístupové cesty. A na začátek bychom si měli trochu vyjasnit pojmy. Takže, Míšo, vysvětli prosím, co jsou vlastně ty pozemní komunikace a jestli se jim nedá jednoduše říkat cesty. Dobrý den, milí posluchači. Aničko, úplně nemůže, nemůžeme ten pojem... Obecný jako cesta slučovat s pojmem pozemní komunikace. Jakoukoliv cestu totiž můžeš mít i doma na zahradě, ale naopak pozemní komunikace jsou pouze ty cesty, které slouží veřejnosti, čili může užívat každý a platí na nich pravidla silničního provozu. Pozemní komunikace je tedy jejich název, který najdeme v zákoně o pozemních komunikacích. No a veřejná cesta může být i na soukromém pozemku. Třeba na vlastní zahradě a potom na ní musím každého pustit? Záleží, čemu říkáš zahrada. Na zahradě asi to úplně neplatí, tam by to možné nebylo. Ale pokud bys třeba vlastnila neoplocený pozemek někde v obci nebo ve volné krajině, měla bys na něm cestu a po té cestě by znechala lidi volně chodit nebo jezdit, tak tam se časem může stát ta cesta veřejnou. No a jak je to možné? To, ten pozemek je najednou všech, to jsem ho darovala státu. A vlastně nejsi tak daleko od pravdy. V právní teorii tomu říkáme věn veřejné věnování. Ten pozemek zůstává i nadále tvůj, ale právo jej užívat mají všichni. Mm, dobře, takže jak se zkoumá, kdy cesta veřejná je a kdy ne? A také kdo to zkoumá? Zkoumají to silniční správní úřady, to jsou úřady některých obcí, a zabývají se čtyřmi znaky, které ta cesta musí splňovat, aby úřad mohl prohlásit, že to je ta cesta veřejná. Tedy ta pozemní komunikace. Nejprve úřad musí zjistit, zda jde o viditelnou cestu, čili jestli v terénu vůbec existuje. Jednoduché je to u cest zpevněných, třeba u asfaltových silnic nebo vyštěrkovaných cest, tak tam asi nebudeš mít pochybnost, kdy ta cesta vede. Že? Horší je to u cest nespevněných, ale i ty můžou být jako veřejné. No, a tím myslíš třeba nějaké polní cesty? Přesně nebo třeba lesní stezky, které slouží ke stahování dřeva. E, nejvíc sporné jsou ale asi různě věté koleje v trávě. Takové třeba typicky vedou k různým chatám a k zahrádkářským koloním. No a jak moc musí být ty koleje věté, aby uznala, že už jsou dostatečně viditelné? Uh -huh. e, stačí, aby bylo vidět, že se tam fakt jezdí nebo chodí a aby bylo jasné, kudy. E, takhle na začátku, při tom předběžném posouzení, tam jde vlastně jen o to, aby se za cestu neprohlašovalo něco, co reálně neexistuje. Aby třeba úřad netvrdil, že veřejná cesta tady je, prostě protože je zakreslená v mapách, i když ve skutečnosti zanikla už před 20 lety. Jasně, chápu. Takže to, že je ta cesta vidět, to ještě nestačí. Ne, to v žádném případě nestačí. Pak je potřeba také zkoumat, k čemu ta cesta slouží. Protože veřejná cesta musí buď to vést k nějakým stavbám, nebo musí sloužit k obhospodařování pozemků, třeba lesa, pole nebo zahrad. Mm -hmm. Takže nějaká turistická stezka nebo vyhlídková trasa, to není veřejná cesta? Podle zákona o pozemních komunikacích ne, pokud teda zrovna neslouží k tomu stahování dřeva a podobně, čili k tomu hospodaření. O ochranu takových výletních cest se nestarají silniční úřady, ty k tomu nemají žádnou pravomoc. Jo? Volný průchod krajinou a různé stezky a pěšiny mají na starosti orgány ochrany přírody a těmto druhům cest se tady teďka nevěnujeme. Teď tady vlastně spolu řešíme cesty, které vedou k domům nebo k pozemkům a zajišťují jejich obsluhu a hospodaření na nich. Uhum. A o co se tedy lidé hádají, když někde je jasná a patrná cesta a ta vede k domu nebo třeba na to pole? Ten spor je většinou o to, jestli po té cestě může chodit nebo jezdit úplně každý. Nebo jen ten, komu to pan majitel dovolí, třeba za peníze. A na čem to posouzení záleží? Hmm, záleží to na tom, jak se ten majitel choval doteď. Protože jestli celé roky nechával po té cestě chodit bez omezení každého a nějak mu to nevadilo, tak nemůže se dost dobře najednou rozmyslet a říci, že tu cestu zavře nebo začne za její používání vybírat peníze. A proč by nemohl? No, to je kvůli tomu, že když celé roky nějaká cesta je pro všechny a s jejím užíváním nejsou problémy, tak se podle toho uspořádají i další vztahy v krajině. Krátka lidé začnou s tím dopravním spojením počítat a přizpůsobí se tomu spousta dalších věcí. Napojí se na tu cestu třeba další cesty, postaví se domy tak, aby měly výjezdy na tuto cestu, nebo třeba v místech, kudy by mohla vést náhradní trasa, se postaví něco jiného a podobně. Dopravní struktura se prostě utváří v závislosti na již existujících cestách. A kdyby do těchto ustálených dopravních poměrů najednou někdo nečekaně zasáhl a chtěl určitou cestu zrušit, někteří lidé by mohli přijít o přístup ke svým stavbám nebo o možnost hospodařit na svých pozemcích takže když nechávám dlouho chodit nebo jezdit jiné lidi po svém pozemku a užívat ho jako cestu, tak jim ho vlastně dávám? Jim přímo ne, ani státu. Ten pozemek zůstává stále tvůj. Ale tím, že si ho veřejným užíváním souhlasila, nebo si minimálně proti tomu nic nenamítala, tak se má za to, že si cestu na svém pozemku věnovala obecnému užívání. To znamená, že své vlastnické právo si vlastně dobrovolně omezila ve prospěch všech. Z tvého pozemku se tak stal takzvaný veřejný statek a od té chvíle slouží všem. Uh -huh. A co když jsem to tak nezamýšlela a ani nevěděla, že to může mít tyto důsledky? Co když jsem si to vůbec neuvědomila? V podstatě máš v takovém případě smůlu. Ale samozřejmě, jako každý příklad, je jiný. A když necháš po svém pozemku přecházet z dobré vůle jenom svého souseda, tak žádná veřejná cesta nevznikne. To je jenom laskavost a ta tě do budoucna k ničemu nezavazuje. Ale když těch lidí necháš chodit víc, tak v soudních rozsudcích, které tohle řeší, se mluví o tom, že aby cesta byla pozemní komunikací, tak ji musí užívat veřejnost. Veřejnost. No a kolik lidí tu veřejnost tvoří? Jsou to desítky nebo třeba stovky? No, to se právě nikde přesně neříká. Pro posuzování je důležité, jestli ty jako vlastník pozemku si mohla ten okruh lidí, který cestu užívá, nějakým způsobem kontrolovat, jestli si je třeba všechny znala a podobně. Jakmile je jich tolik, že vlastně ani reálně nevíš, kdo všechno po té cestě chodí nebo jezdí, tak to už je veřejnost. Dobře, takže jakmile se potom mém pozemku projde prvních tak 20-30 lidí, které ale neznám, tak z něho mám veřejnou cestu a už s tím nic nemůžu udělat? Ne, to rozhodně ne. Musíš tam ty lidi nechat chodit dostatečně dlouho, aby z té délky užívání a tvého mlčení se dalo usuzovat na to, že si s tím souhlasila. Přestože si věděla, co se tu děje. No a tu dost dlouhou dobu si mám představit, jak, je to spíše týden, měsíc nebo i rok. No, rozhodně to není týden ani měsíc, to tím už říct jistě. Ale jestli to budou tři roky nebo pět let, tak to už závisí na okolnostech. Záleží na tom jestli si měla možnost vůbec zjistit, že lidé ten tvůj pozemek používají jako cestu a bránit se proti tomu. Jinak bude úřad posuzovat délku doby veřejného užívání u majitele pozemku, který u té cesty bydlí a mohl tedy její užívání kontrolovat snadno. No a jinak bude třeba nahlížet na užívání cesty někde v zahrádkářské oblasti, kam majitel pozemku nejezdí často a logicky tedy nemůže užívání pozemku stále hlídat. Čili v tom prvním případě, kde je kontrola užívání snadná, tam postačí kratší doba veřejného užívání k tomu, aby ta cesta mohla být uznána za veřejnou, a naopak tam, kde majitel tak snadnou kontrolu nemá, tam je zapotřebí, aby se užívání cesty veřejností a jeho souhlas s ním zkoumali víc do minulosti. Aby se prostě opravdu pořádně zjistilo, že o užívání toho svého pozemku veřejností majitel věděl, věděl, že se děje opakovaně a souhlasil s ním. Dobře, tak já si to pro sebe i pro posluchače shrnu. Mám někde svůj pozemek a po něm začnou chodit nebo jezdit lidé a vytvoří mi tam viditelnou cestu. A já s tím několik let nic nedělám, nechávám tam chodit i lidi, které neznám. No a v této situaci pak může přijít úřad a sdělit mi, že na mém pozemku vznikla veřejná cesta a já tak už navždy musím tolerovat, že tam lidé chodí nebo jezdí. V podstatě máš pravdu, ale ještě kromě toho, co jsi teď popsala, tak bude úřad zkoumat, jestli ta tvoje cesta je nezbytná. To je poslední a nesmírně důležitý znak té veřejné cesty. Zkoumá se, jestli kdyby ta tvá cesta zanikla, zavřela si ji nebo třeba rozorala, jestli by nějaké stavby nebo pozemky zůstaly buď úplně bez přístupu a nebo bez přístupu, který je k jejich užívání potřebný. A jedině pokud by tohle hrozilo, tak může úřad tu tvou cestu prohlásit za veřejnou. Hm? Počkej, takže pokud by ti, kdo tu moji cestu užívají, mohli jezdit jinudy, tak ta moje cesta veřejná nebude? Mohla bych ji v takovém případě i zrušit? Přesně tak. Typicky to platí tam, kde k těm domům, ke kterým ta tvoje cesta vede, povede zároveň i jiná cesta ve vlastnictví obce nebo státu. Samozřejmě vždycky je potřeba zvážit, jestli ta obecní nebo státní cesta je srovnatelná s tou tvou. No a co to znamená, ta srovnatelná, že musí být třeba stejně dlouhá? Ne, stejně dlouhá být nemusí. Klidně může být i delší, ale ten rozdíl nesmí být úplně extrémní. Důležité je, aby nebyla třeba tolik uší, že po ní neprojedou vozidla, která tu tvoji cestu normálně užívají. Taky by byl problém, kdyby ta obecní cesta byla v zimě nebo za deště nesízdná. Teď se tedy bavíme o přístupu k rodinným domům. Něco jiného jsou samozřejmě cesty na pole nebo do lesa, kde se k hospodaření používá těžká technika, která by ani po rozbahněné cestě neměla problém projet a taky teď nechávám trochu stranou chaty nebo zahrádky, u kterých bývá to posuzování velmi složité a tam záleží na konkrétních okolnostech. Dobře, tak řekněme, že nějaká jiná cesta k cíli vede, patří obci a klidně by všichni mohli používat místo té mojí. No a v tomto případě mi úřad nemůže nařídit, abych tu svoji cestu dál ponechala veřejnou. Ne, to nemůže. V takovém případě ta tvoje cesta neplní takzvanou nutnou komunikační potřebu. A v takovém případě ji tedy můžeš i zrušit, nebo si ji nechat, ale nepouštět tam veřejnost. Pokud ovšem naopak všechny podmínky budou splněny, tak máš na pozemku veřejně přístupnou účelovou komunikaci. To je název pro veřejnou cestu na soukromém pozemku, který používá Zákon o pozemních komunikacích. Ano, takže aby silniční správní úřad rozhodl o tom, že mám na pozemku veřejnou cestu, musí zaprvé zjistit, že tam vůbec nějaká cesta reálně je. A není třeba jen zakreslena ve staré mapě? No, za druhé, že ta cesta vede k pozemkům nebo domům a spojuje s jinými cestami tak, aby mohly být obhospodařovány. Za třetí, že s mým souhlasem tu cestu užívá veřejnost. No a za čtvrté, že je ta cesta moje, že, ta, že je ta moje cesta k obsluze těch pozemků nezbytná. Zapomněla jsem na něco? Ne, nezapomněla si na nic. Tyto čtyři znaky musí být splněny všechny současně. A já na závěr jen doplním, že na ten silniční správní úřad se může obrátit buď teda majitel pozemku, který na něm má tu cestu. A myslí si, že není a neměla by být veřejná. A nebo naopak ten, kdo tu cestu potřebuje užívat, aby se dostal ke své zahradě nebo domů nebo na pole. A oba mají právo na to, aby silniční správní úřad vedl ve věci správní řízení a vydal rozhodnutí. No a když s průběhem řízení nebo s jeho výsledkem účastníci nesouhlasí a nepomůže jim ani krajský úřad jako odvolací orgán, tak se mohou obrátit na ochránce, aby příchpad prověřil. Míšo, děkuji ti za toto závěrečné doplnění a za celý rozhovor. A vám, posluchači, děkuji, že jste se rozhodli svůj čas strávit s naším podcastem. Naschledanou v některém z příštích dílů. Naschledanou. Máte-li návrh na témata, kterým bychom se mohli v našich podcastech věnovat? Napište nám ho na e-mail podcasty CZ Děkujeme.